Jinými slovy, ty neseš tu odpovědnost za start nové S-křivky v budoucnosti Veskomu. Abych z toho jenom si dovolil vypíchnout 3 klíčové poznatky, které jsem si z toho vylovil. První je toho, řekněme, procesního nebo procedurálního rázu. Jenom bych připomněl, že Petr říká, jdeme na to procesně tak, že 2 ze 3 jednatelů vystoupili z role jednatelů, budou společně s Dominikem ve vzniklé dozorčí radě. Ty si zatím tu pozici jednatele necháváš pro ty statutární pravomoci a odpovědnosti, už ne pro výkonné řízení, ale pro tu statutární roli. Za druhý, Dominiku, velmi bych chtěl podtrhnout to, co jsi říkal, že vnímáš odpovědnost, že s tebou by měla přijít nová ambice, nová vize, ten nový sen, jak by Veskom v té budoucnosti měl vypadat. Jinými slovy, ty neseš tu odpovědnost za start nové S-křivky v budoucnosti Veskomu. Ta povinnost klíčového lídra reprezentovat nějakou novou vizi nebo vdechnout novou vizi, iniciovat novou vizi, novou velkou budoucnost v té firmy. To je ten druhý poznatek, který jsem si z vašeho povídání vzal. Nebo co byste ještě vypíchli jako tu klíčovou věc v tom, jak na to jdete?